Pustíme si dva góly Christiana Friedka, který byl hlavním strůjcem výhry Liberce nad Brnem. Nakonec 3-1 Christian Friedek dal jeden gól hlavou na to, že byl druhý nejmenší hráč na hřišti. Jenom Veil Musa Ali je nižší než on. Tak to je samozřejmě taky zázrak, ne ze západu, ale ze severu. Nicméně druhá Friedkova branka byla krásná, pohotová. Liberec Brno 3-1. Petře, co mi na to řekneš? No tak to je jasně, že se mě o tom špatně mluví. Vyhráli zaslouženě. Tečka, prostě není co k tomu říct. Liberec prostě vyhrál, protože byl lepší. No. Tak... Ježiš, dobrý. A nevím, co k tomu... Ne, tak k Friedkovi. On dal naposledy gól ještě v červenci do sítě Sparty. A je vidět, že prostě, když se dostane do té koncovky, tak to tam má, že těch gólů by měl asi dávat víc. Tak je to dobrý hráč, je to dobrý hráč. Určitě je smutný pro Brno, že jim dal gól hlavou ještě takovýhle, kde to bylo v podstatě v malém vápně, což je jako zoufalství té defenzivy jednoznačně. Druhý, tak jako... Ty vole, ten dneska jede, ty vole, ten Horvý, co? Počkej, najednou jsme kamarádi, ty vole. Já bych jako řekl o zoufalství v obrany, i kdyby to bylo proti nám, protože tohle to jako, myslím si, že první balon odvracel Tyžany, ten je od nás, na hostování v Brně, aby to tam zachránil. Takže podle mě on to neodvracel, ale je to zkušený stoper a dával malou domů, akorát váš brankář to nepochopil a nechal hlavičkovat malýho Friďase, tím pádem jste šli do nepříznivýho stavu 1-0. No. Ještě jedno téma teda k vám, jo. Zeptej se Horvýho. To je úplně jedno. Zpátky, no, zpátky jako v pohodě, ale... No ne, tak jako já jsem právě byl rád spíš, že to někdo schytává, kromě mě zase, jako, ale... Ne, chci se zeptat na Martina Haška, který po zápase přiznal, že stáhl Jakuba Řezníčka, nejlepšího střelce ligy, už o přestávce, kvůli tomu, že to vlastně jako zabalil. A protože ten program je našlapaný a Řezníček bude potřeba v plné síle v dalším zápase s Českými Budějovicemi, tak prostě ho stáhneš o poločase. Jak to na tebe působí? Tak je to o té komunikaci. Na někoho to působí jakože takový nesportovní gesto. Jo? Říct, dobrý, tak to balíme, v poločase prohráváme stejně o 3 góly. Tak řekl, jak to je, řekl to na rovinu, že se prostě domluvili o poločase. No? Tak jako tady nezbývá nic jiného, já jsem v té kabině nebyl. Nicméně logiku to dává, jako nesmysl to určitě není, ale pojďme si říct, zase není to věc, kterou, když máš 97 nebo 98 gólů, tak pro toho útočníka hrát 28. 28, 2 góly mu chybí. Já jsem se bál, že teď začneš nějak počítat, jsem říkal, hele, se nepouští. On dával minulý týden vlastně minulý víkend dával 2 góly, takže 98. Tak je to jako pro něj osobně, ať je to jak chci, jak znám Řezňu, tak určitě tam asi nebyl nějaký extra zdravotní problém, tak jako pro útočníka ho samotného je to trošku jakoby nepříjemnost, protože jdeš po té stovce. Nicméně logiku to dává, máš ve středu Budějovice, takže děláme všechno pro to, aby jsme zvládli tenhle klíčový zápas, ale nebývá to u trenéru, to asi Horvý potvrdí, zvykem, že to v úvozovkách jakoby vytáhneš nejlepšího hráče nebo nejlepšího střelce ligy a i manšaftu, kapitána o poločase dolů. Já si myslím, že to zabalil brzo, že jako myslím si, že 10-15 minut druhý půle, kdyby dali na 3-1, tak to mohlo vypadat jinak. 3-0 o půli je špatný, ale není to podle mě konec, rozhodl se takhle. On má tu zodpovědnost. No. Já si myslím, že mohl 10-15 minut počkat, jak se bude vyvíjet druhý poločas. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.